Remake hry Resident Evil Code Veronica je stále možný. Mnoho fanoušků očekávalo remake hry Resident Evil Code Veronica po remakeu Resident Evil 3 a předtím, než Capcom začal pracovat na remakeu Resident Evil 4. Spin-off se však zatím nedočkal stejného zpracování jako ostatní starší hry Resident Evil. A nyní začíná působit jako ztracená kapitola série. Pro ty, kteří ji hráli, je Resident Evil Code Veronica plnohodnotnou hrou Resident Evil a je stejně důležitá jako hlavní nebo číslované díly. Z hlediska příběhu Code Veronica představuje několik poměrně významných zlomových bodů v sérii a představila některé nové herní prvky. A také, přestože je Code Veronica hrou z éry Dreamcast / PS2, je také považována za závěrečnou kapitolu ságy Raccoon City, která začala na PS1 předtím, než byl Resident Evil Soft rebootován hrou Resident Evil 4. Ačkoliv Raccoon City bylo v době vydání této hry již zaniklé, pokračovalo v dějových nitkách z první trilogie Resident Evil. Protože si podle mnoha fanoušků zaslouží remake, zde je vše, co víme o jeho pravděpodobnosti. A vy mi mezi tím dolů napište, proč je důležité, aby Resident Evil Code Veronica dostal remake. Malá změna týkající se výzvy, pokud dáme do konce tohoto roku 15 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až 60 minut dlouhá Megalore videa ke všem aktuálním tématům a také přidání několika nových témat. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Code Veronica, která vyšla v roce 2000, byla pokračování her Resident Evil 2 a Resident Evil 3 a odehrávala se jen několik týdnů po zničení Raccoon City. Hlavní hrdinka Resident Evil 2, Claire Redfield, se nacházela v Evropě, když pátrala po svém bratrovi Chrisovi. Hra se odehrávala několik let před Resident Evil 4 a zabývala se mnoha následky původní tří her. Claire je nakonec zajata společností Umbrella Corporation, která válčí s vracejícím se parouchem Albertem Veskrem. To pak vede k další virové epidemii se zombími, monstry, tyranty a dalšími. Code Veronica byla původně plánována jako Resident Evil 3, ale později byla přetvořena na kanonický spin-off, když si Capcom objednal vytvoření další hry pro PS1 s využitím existujících prostředků z Resident Evil 2. Z té se pak stal Resident Evil 3, který známe dnes, zatímco Code Veronica byla vyvinuta pro Dreamcast a poté pro PS2. Vydání hry Resident Evil 4 znamenalo, že Code Veronica již nebyla považována za čtvrtý hlavní díl série a hra se stávala stále méně známou. Na události z Resident Evil Code Veronica se nadále odkazovalo ve hrách jako Resident Evil 5 a The Dark Side Chronicles, ale jak se série posouvala dál, hra zůstávala v pozadí. Hra Code Veronica se nedočkala remakeu ve prospěch hry Resident Evil 4. To dává smysl, protože Resident Evil 4 je považován za vrchol série, stejně jako Resident Evil 2. Někteří fanoušci mohli být zklamaní nebo zmatení, kdyby se Capcom rozhodl pro remake Resident Evil Code Veronica místo Resident Evil 4, což může vysvětlovat, proč byla hra ignorována. Ačkoliv Code Veronica je pravděpodobně stejně ceněná fanoušky jako ostatní hry Resident Evil, a je pro sérii zásadní kvůli lóru. Nyní, když je tu remake Resident Evil 4, volání po remakeu Code Veronica zesílilo. Zejména na sociálních sítích, kde mnoho fanoušků považuje tuto hru za poslední šanci na remake. Nebo že by Capcom měl udělat Code Veronica, než začne uvažovat o Resident Evil 5. V rozhovoru pro Noise Pixel byl producent remakeu Resident Evil 4, Yoshiaki Hirabayashi, dotázán na tuto ztracenou kapitolu v univerzu Resident Evil. Odpověděl, že v současné době sice neexistují žádné konkrétní plány na vývoj remakeu Code Veronica, ale pokud přijde příležitost, tak možná. Ačkoliv je to pro fanoušky Code Veronica zklamání, je důležité zdůraznit,
že po Resident Evil 4 Capcomu docházejí hry Resident Evil, které by mohli předělat. Hry jako Resident Evil 5 nebo 6 a další jsou pravděpodobně příliš čerstvé na to, aby si zasloužili remake, a možná nejsou dostatečně populární. Nicméně během setkání akcionářů na otázku ohledně plánů na další remakey společnost Capcom odpověděla, že vede diskuze ohledně budoucího rozšíření této série, aby si ji mohlo užít široké publikum. Ačkoliv se tato informace netýkala konkrétně hry Code Veronica, naznačuje, že Capcom zvažuje celou řadu možností, pokud jde o budoucí a potenciální remakey. Remake hry Resident Evil 5 by se pro společnost mohl ukázat jako problematický, proto je pravděpodobné, že Capcom buď má, nebo zvažuje životaschopnost remakeu hry Code Veronica. V rozhodování společnosti Capcom by mohla hrát roli i podpora fanoušků této myšlenky. Konec konců právě ta je podnítila k remakeu Resident Evil 2, který ostatní remakey brzy následovaly. Capcom by se mohl zaměřit na další hry ze svého katalogu survivor hororů, jako je například Dino Crisis, a vývojáři by mohli konečně dát zelenou remakeu hry Code Veronica. V listopadu 2023 někdo na Redditu sdílel tvrzení ze serveru 4chan, že je testerem japonské hry, a odhalil, že autor byl pozván k hraní remakeu hry Resident Evil Code Veronica a mohl vidět úvodní část hry. Ve příspěvku se uvádí, že úvod a premisa hry jsou podobné jako v předchozí hře, ale že jsou použity spíš jako tutoriál než jako cutscéna. To není nepodobné úvodním částem remakeu Resident Evil 2 a 3. Dále popisovali, že obě hratelné postavy Claire Redfield a Steven Burnside mají různé schopnosti a že hráč mezi nimi může libovolně přepínat. Samozřejmě se jedná o pouhé tvrzení na Redditu, které Capcom nějak nepotvrdil ani nevyvrátil, takže ho berte s rezervou. Dusk Golem, uznávaný odborník v oboru s dobrými zkušenostmi s úniky Resident Evil, prohlásil, že remake Resident Evilu nebude vydán v roce 2024. Pokud je to tedy pravda, pak je možné, že Code Veronica vyjde později, nebo se Capcom může rozhodnout pro rychlé vydání, jako to udělal s remakem Resident Evil 3. Capcom také nyní potvrdil, že se skutečně chystají další remakey Resident Evil, takže Code Veronica a Resident Evil 5 jsou dva nejpravděpodobnější kandidáti. Co vy na to? Dočkáme se remakeu Code Veronica? A jestli ano, kdy? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.